Dobrý den, vážení hosté, dámy a vážení pánové. Jsem neskutečně potěšen, že tato známka, tyto dvě známky si získaly takovou vaši pozornost a v tak hojné míře jste přišli. Já bych vám chtěl říct o těch technických datech, proč tyto známky vlastně vychází. Vzhledem k tomu, že Česká pošta již 2 roky vydává takzvané vlastní, neboli v cizině se tomu říká personalizované známky, má Česká pošta od vydavatele povinnost vydat takzvanou vzorovou známku. A právě tyto dvě vzorové známky slouží k tomu, aby si jakýkoliv fyzický nebo právnický subjekt mohl podle tohoto vzoru objednat své vlastní známky. Mají hodnotu A a Z písmeno, což samozřejmě má ten účel, že nahrazují číselnou hodnotu. Dá se tedy říct, pokud tady bude státní území Česká republika, tak tyto známky budou stále v platnosti, i kdyby se nakrásně změnila například měna. Co se týče barevnosti, jsou rozlišeny. Známka A nemá barevné okolí, je v podstatě bílá, na bílém poli, a to je odlišení kvůli mým kolegyním, které jsou u přepáře, aby nezaměnili tyto známky mezi sebou. Protože finanční rozdíl mezi těma známkama je docela velký. Zatímco Ačko představuje 13 korun, tak 30 korun představuje písmeno Z, proto je to barevně rozlišeno. Chtěl bych říct, že z začátku, když jsme s tímto nápadem přišli, tak pánové, kteří sedí zde v těch lavicích, tak byli velice nám vstřícní a řekl bych, že ten výsledný efekt je famózní. Když si uvědomíte, že se vlastně jedná od roku 1918 o první československé platidlo státní ceny v podobě poštové známky, která zaujímá tento tvar, tak je to úplně fantastické. Jinak jsou tam ochranné prvky, které spočívají v tom, že zoubkování je na 4 místech typické. Potom je tam samozřejmě barva papíru, protože ten papír má ochranný nátěr. A vzhledem k tomu, že jsme byli to slovo, tak vyčerpal jsem zřejmě všechny ty technické podmínky výroby, tak bych chtěl ještě naposledy zmínit, že známky tiskla Česká tiskárna, poštovní tiskárna Cenin Praha, akciová společnost, a že jsou skutečně mimořádně vyvedené. Vedle toho bych chtěl říct poslední závěrečnou větu, jako Jára Cimrman si prohlásil, že budoucnost patří aluminiu, tak vaše účast a váš zájem o tyto známky mě tak nějak dávají naději, že budoucnost je i v těch poštovních známkách. Děkuji. Děkuji panu řediteli Janíkovi za technický popis známky a teď bych poprosil pány z Járy Cimrmana, aby se doplnili. Děkuji. Počkej, budeš mi učit. Vážení přátelé, mám tu čest v tomto krásném prostředí nádherné poštovní dvorany pohovořit o Cimrmanovi ve vztahu k poštovnictví. Na úvod musím říct, že jeho vztah k poště zpočátku nebyl vážný. Možná, že to nevíte, že jeho neřestem patřila lakota. No, lakota, byl to drobný škůdl. On na jedné straně dokázal vrhnout do stavby železnice z Vroclavy do Poznaně 170 000 zlotých plus 17 vlastních pražců. Ale na druhé straně, když měl poslat matce dopis o někud z cesty, celé noci prý přemýšlel, jak by poštu pošil. Šel prý dokonce tak daleko, že plnil obálky budíkem, aby nemusel platit plnou váhu. No nakonec o to upustil, protože zjistil, že matka tyto dopisy nedostává. Pochopitelně konce všechny na poště při prudkém koncertování vzňaly. Jeho kladný postoj k poštovnictví zavinila vlastně slečna Erika T. To byla dcera poštmistra v obci Struk v Haliči. Tam byl Cimrman za trest poslán vyučovat. Seznámení
došlo tak, že Cimrman měl kromě jeho škodlivství ještě jednu vadu, že měl dosti slabou paměť. A on, když vykládal ve škole ve Struku, tak si nepamatoval druhý den, co vyložil. A tak proto měl zapisovatelku a tou se stala právě ta T, která ovládala tisnopis. Když Cimrman vykládal příliš rychle a ona nestačila zapisovat, tak na svým zápisem sténala, proto se jí začalo říkat sténografka. A bylo to právě ve Struku, kde Cimrman podal svůj vynález dopravy spěšných listovních zásilek za pomocí polního dělostřelectva. Zkoušelo se to a pro tento účel dopravy listovních zásilek dělostřeleckou komuní právě vymyslel Cimrman kulatou známku, kruhovou známku, která byla speciálně pro tuto dělostřeleckou přepravu. Jak asi víte, zásilky dopadaly přesně na příslušnou adresu, ale adresátů neustále ubývalo. Tak jste nakonec od tohoto způsobu přepravní dopady zásilek. Pošta to byl, ale z míry věky, místo, to bylo místo kulturní a vzdělávací. Cimrman ve škole také učil žáky, jak telefonovat. A to bylo ještě v době, kdy telefon byl jen na poštách a kdy ve Struku telefon nebyl. Tak já prosím kolegu docenta Hradlíku, aby vám pověděl, jak Cimrman výuku telefonování vedl. Přátelé, snad každý učitel by se v tak zaostalé oblasti, jakou byla v dobách rakousko-uherská Halička. To je přesně že by naučil žáky jenom těm nejnutnějším praktickým dovednostem. Ne tak Cimrman. Cimrman viděl dál, věděl, že jednou přijde doba, kdy se i v Haliči bude telefonovat. A co potom? A tak zachoval se nám stenografický zápis dcery okresního poštovnictva Eriky T. o tom, jak Cimrman učil se žáky telefonovat. Dialog, který Cimrman předváděl zpravidla v tom, že se školníkem, když si dávno nezabereme tento dialog do předvést s panem docentem Weiglem. Správný začátek, dnes už ovšem říkáme halo, halo. Hola, hola. Zde telefonická Weigl. Tak toto je první začátečnická chyba. Můj telepartner používá nadbytečných slov, který prodlužuje na totižším místě velice nákladný hovor. Cimrman také říkal, že jakmile použijí telefonní aparát, stávají se automaticky telefonistou. Každý telefonista to ví, je skutečné, to ještě jednotliví telefonisté během telefonování mezi sebou do telefonu telefonovali. Tak to zkuste tomu, pane kolego. Hola, zde Weigl. Ano, tak až na zde je to dobré. Totiž podle Cimrmana je třeba mít představu o situaci, ve které se nalézá ten, kterému telefonuje. A když se žijete do jeho postavení, zjistíte, že je to vlastně on, který je zde. Takže jeho oslovení nesmíme mást. Pane kolego. No, tam Weigl. Hola, hola, tam hradě, tam. Dobrý den, pane Hraběte. Máte na skladě procházkové hole? Zatím si vede velice dobře. Procházkové hole mám, jak dlouhé si přejete.
Potřeboval bych prokázkové hole. Asi takhle dlouhé. To je samozřejmě vyložená chyba, že to by asi nešlo. Cimrman taky nám to vysvětlil, že jednou přijde doba, kdy budou na ulici běžný jevek telefonní řepky, které budou úzké maximálně tak pro jednoho stojícího telefonistu. Takováto města by se to vlastně nedešla. Takže ještě jednou. Potřeboval bych prokázkové hole. Asi takhle dlouhé. To je správně. Těch máme dost, pošlete si pro ně vosky. Děkuji. Já by se stalo hola. Cimrman těmito lekcemi z budoucích žáků tak uváží pro telefonování, že když byl potom na poště desetku první telefonní automat skutečně instalován, nedalo se tomu na poště vůbec pracovat. Erika K. o tom píše. Bylo to u nás jako v nějaké herně Monte Carlo. Kočí házeli do auto po celý mluví, vytáčeli na zdaňku čísla a mnohý se pak vypotácel z poštu zcela ožebračen. Děkuji za pozornost. Málo kdo ví, že finální podoba jedné z nejkrásnějších českých básní vznikla na poště. To na poště ve Zbyroze. Povídám o tom doktor Petr Bruckner. Takže Afrika, kterou možná mnozí z vás už viděli, složil racionál velký hor Josefu Václavu Slánkovi. Konceptní řeček českých básníků váží nejvíce, a to i přesto, že mu Slávě jako dlouholetý redaktor časopisu Lumír vytrvale vracel všechny jeho básnické pokusy. Nelze se tomu divit. Slánkovu Natěrová Cimrmanova poezie je velmi blízká. Dokonce tak blízká, že právě to Slánkovi bránilo tyto verše tisknout. Tak vezměme například úryvek ze Slánkovy básně Domov. Domové, domové, drahý a jediný, nejdražší, nejsladší, nad světa končiny. Jinde jsou krásnější, jinde jsou šťastnější, ale ty jsme všechny vlasti nejmilejší. A teď si představte, jak se v Lumíru vedle sebe snášeli Slávkův domov a Cimrmanova cizina. Cizino, cizino, drahá a vzdálená, jak je mi těsná ta domácí halina. Jinde jsou krásnější, jinde jsou šťastnější. Například v Japonsku poznal jsem dvě gejši. K osobnímu setkání obou gejů, které pak přerostlo přátelství na celý život, došlo právě na poště ve Zbyroze. Cimrman totiž básníkově rodiči krátký čas působil jako poštmistrka. Je otázkou, zda se ocit v tomto místě české náhodou, nebo proto, aby byl svému idolu na blízku. Ale to teď není důležité. Podstatné je, že Sládek jednoho srpnového dne potřeboval poslat ze svého letního bytu bácen do zářijového čísla v Lumíru. Termín dodání vytiskání tak říkají zhořel a proto se Sládek rozhodl podat verše jako telegram. A byla to skoro okolností jedna z nejkrásnějších básní, Lesní student. Tak, představme si tu situaci. Josef Václav Sládek přichází na poštu a diktuje do okénka čarovná slova o křišťálové studánce, kde nejhlubší les, kde roste daleka pradí a vůkorový břez. A Cimrmanův rozletlivý ukazován všechny tu krásu převádí do teček a čátek. A však ve chvíli, kdy Sládek diktuje závěrečné ještě verší, telegrafistova ruka se náhle zarazí. Báseň, která se v budoucnu stane neodmyslitelnou součástí všech českých čítanek. Totiž autor uzavřel verš neznámými slovy. Když usnou lesy hluboké a kolem ticho je, tu starý vodník s rusalkou chce do studánky vlézt. To snad ne, mistře, zvolal tehdy Cimrman, taková krása nemůže přece skončit tak pokleslou elektrou. Myslíte, že jste básní? A jak byste to chtěl ukončit?
Simon se zamyslel a v této své hvězdné vteřině zúročil svou schopnost dokonalého svátkovského epigona do magického závěru básně. Když usnou lesy hluboké a kolem ticho je, i nebesa i studánka jsou plný zlatých hvězd. No ano, takhle, odešlete toho, řekl velice svátek. A obácníci si přes poštovní přednášku potřásli svými geniálními pravicemi. Tak to je od nás skoro všechno. Jenom mi dovolte ještě, abych na závěr tohoto filatelistického svátku přednesl báseň Jány Cimrmana, která vyjadřuje jeho celoživotní pocit, totiž pocit znepoznání. Jmenuje se Nepozvaní. Každoročně o Vánocích bez zloby a falše scházejí se kunštířové v bytě mistra Alše. Pěkně vítám ženíšku v zasněženém kožíšku, co si dostal k Ježíšku. A přišel pan Mařák. Co budou pít, svařák? A vy, pane Slavíčku, já bych si dal kávičku. Zvoní zvonek, mistře Alši, přicházejí zřejmě další. To je sochař Láďa Šaloun. Už si otesal ten balón? Ano, je to děsný kus. Bude z toho asi hus. Kdo to buchá? To je bucha. A v podpaží nese si srolovanou secesi. Chytu si, i ty tu si. A ten spenky u krku, to je Joža Úprku. Pijou mistři na svém zdraví šampaňské a to je baví. Kdo stojí venku, i když mráz tam zebe? Koho to nevzali mezi sebe? Sníh padá z nebe jako mana, na tenký zimníček dál Cimrman.